No počkej. Mhm. Počkej, tu nic. Tu nic. Jo, já si zajdu tady, v téhle části. Máme čelný prach. Jo, tu. Jsem si říkala, kolik mám tyho nábojů, že super. Takže tak. Ale už mám ready náboje do toho samopalu, no ale samopal stále nikde. Super, máme 10 nábojů. Lepší než nic, ne? A teďkom jdeme kam? Proč se mi ten... počkejte. Takže nahoře už nic. To jsme teďkom. Opatroníž. Je tady ten pokoj relaxační, tak do něho jdeme. Počkej, to je kolikátka. 1. Tak. Tam je ten relaxační pokoj. Ale hodně monster tam je, kterým jsme utíkali. Aha, Baťo. Bomba. Náboje, ale já furt nemám ten samopal, jakoby. Bomby. Všechno? Hej, a dost. Já už chci ty klíče od toho samopalu. Kolik mám nábojů? Reálně mám 130 nábojů a nic. Kdo a jak teda byla ta holka? No to se ještě dozvíme teprve. To se ještě teprve dozvíme. Jediné, co víme, takže jsme byli prostě na téhle lodi předtím, než jsme byli vlastně nemocní, než jsme začali útočit na toho, že jo, na našeho manžela a tak. Tak jsme byli tady na téhle lodi, byli jsme asi nějací vojáci nebo něco, protože jsem střílela se samopalem a tak. A slibovali jsme, nebo řekli jsme, že budeme rodina té Evelyn, že jo. A ona to vzala jako doslova. No a ta Evelyn je podle mě nějaký pokus, jakoby, nebo něco. Ahoj Edo, ahoj. No a já si myslím, že ta Evelyn potom šla do Mii a proto v 8. bylo vlastně to, co bylo, že jo? Ale uvidíme. Dobré, takže v téhle máme všecko. Jo. Teďkom jdeme... Jo, ono už ani nikam nejde jít. Takže jdeme do S2, tady by měl být Ethan. No ale to je v prdeli, já furt nenašla ten klíč. Jako ten samopal získám pozdějiš? Protože já furt nemám ten klíč. Jebem na to. Já tam nejdu, já nemám furt ten samopal.
Kde v Resident Evil 7 najdu klíč od samopalu? Na 2F. Aha. Čau, kumu. No počkej, tak to má být teda někde, jako. Teď mi tady bude hrát tahle hudba, jo? Super. Dobrý. Proč mi ta hudba hraje teďkom, jako? Když už není proč. Aha. Oh! Šperák. Aha. A klíč, ne? Jak je ložnice vedle... Jak je ložnice, tak vedle je ta místnost. Aha. Ložnice. Hej, může přestat ta hudba hrát? Já... Jo, aha. A proč mi to neukazuje na mapě? Oh, klíč. Bomba. Tak už máme samopal. Ježiš, to bude totální boss fight, já mám prostě 9 bomb. Že? A teďkom úplně nahoru, že jo? Do kapitánské kajuty. A máme samopal. Děkuju, Zepislav, děkuju, děkuju. Jdeš spinkat? Kokos. Máme samopal. Oh yeah. Tak jo, jdem na to. Jdem na příběh. Jdem to ukončit. Jo, to jsem viděla, no, že nahoře je to, a to už tvrdím. Čí? Mám tam ještě jít? A máme 200 nábojů.
My jsme nalutění jak... Bude hodně velký boss fight asi, že? Ještě ten zvrakcič zase. Hej, ta hudba mě už sere. Ježiši. Tam je to svině, já tam nejdu. Viděli jste, jak tam stála? Evelyn, budem kamošky? I need you to do something. Ethan. Ethan. Ethan? Ethan? Hey, shh. I know. I'm not gonna hurt you. Ojej. Hell, I never would have if I could have helped you. What do you mean? I'm no killer, son. Neither is Marguerite, nor my boy Lucas, or even Zoe here. That girl, Evelyn, she did this. What the hell is she? No, what did she do to you? She infected us with her gift. That's what she calls it. I found her near a busted out tank in the bayou. Everything changed after that. So she infects you and then she takes control? No. Not exactly, son. She just... She forces her way into your mind, your soul. You can't fight back. You are connected to her, and you can't resist the urge to... Oh, you're a different person after that. Just like Mia. So Mia sent me that message because of Evelyn. Listen, the girl just wants a family of her own. She's the key, all right? You find her, and you stop her. Ethan, free my family. Please. No. Asi to moc nedopadlo, což? Evelyn. Stay away from him. Why? He doesn't love you. I can make him love you. Don't hurt him. Silly, I told you I'm not gonna hurt him. Don't you dare. So what? You're not my mommy. Remember? Co tam dělat? Mia, how? There's no time. You have to get out of here and find her. Here, take this. What?
Wait, what are you doing? What are you doing? Saving your life. You need to go. I won't be able to resist for much longer. No, Now go kill that little bitch. no, no. Mia! No! Okay, you little bitch. Where the fuck are you? Na co jsem zase lutila ty zbraně do prči, když zase nic nemám. Já se zblázním, fakt. Všechno je tvoje vina. Escape from the ship. Aha. Armáda? Podle mě to je ten agent z té 8. Pojď sám z ruky. Jo, to nejsou mé ruky. Sleduj nás z toho vrtulníku. Alpha 1, this is Bravo 1. Do you read? This is Alpha 1. Report. Did you find anything? A thorough search of the Baker property revealed 0 survivors. Repeat, 0 survivors. We did find evidence of a skirmish. Evelyn? Negative. However, we did find several encrypted messages from the Baker's son Lucas to an unknown third party. You can probably guess who that was. That's just great. We've had reports in the abandoned mine south of the property. I'm gonna go have a look. Roger that. We'll meet you at those coordinates. If you encounter Evelyn, orders are shoot to kill. Repeat, shoot to kill. Co je lepší? Tahle nebo tahle? Tahle, že? Hořák nepotřebuju. Tak. Je co? Léky. Asi všechno, že? Počkej, já si ještě můžu udělat. A já nemám podle mě... Ne, nemám střelný prach. Já nemůžu opravit tu... Aha. Mám střelný prach nebo ne? Munice do pistole. Já nemám střelný prach.
Prach, já jsem si udělat ještě náboje. Ale nemám střelný prach, takže bohužel. Počkej, nebo mám? Nemám, ne? Já nemám. Tak nic. No já si myslím, že jsem ready. Tak. Čekej, tady je co? Tu je... Stereody, zbraň a tohle je co? Stabilizátor. Já z toho nic nepotřebuju. Opa. Ty kokos. Na jeden hit. Jo. To byl misklik. Kam jedeme? Tu kam? Co to je za tunely? Já jsem se nevšimla. Okay. Tu nic není, že? OK. Co to je za tunely? Počkej, 44 mag nemáme, že?
Jo, to je solný důl, jo, by the way. Aha. Aha. Nic není, dobrý. Hej, já mám z toho takový divný pocit. Zase neprojdu, že? Jasně. Už bych chtěla hodně lootu, že jo? Doufám, až už je to týden, co mám čistou hlavu. Ta děvka Mia je pořád někde mezi Evie la London a realitou. Mhm. Aha. Infekce. Označování jako plíseň, jasno, no. Prvotní nákaza, jo, to víme z 8 tady tohle. Jo. To je Evelyn. Podle mě ne, tady toto. Ne, aha, z toho děláme zase to sérum. To sérum musíme dát do té Evelyn. Já jsem to neuložila. Jsem vzala.
Kytky. Já mám hlad, já taky. Budu asi ohřát polivečku. Dám si asi ještě jednu. Vložíme. Není tu nic. Proč už nespívá? Ježiš. Co? Tak to nic moc, Evelyn. Aha. Počkej, jak se můžu krýt jako? Před těmihle. Nijak, že?
Je divně úplně. Vozíček. Hračka. Co ta hračka jako? To je jenom takhle jako položená? I'm sure of it. It's not here. Já vím, kde It's jsme. gone. It's gone. Aha. Hej, to mi neříkej, že ta babka tam jela na tom vozíčku. Že my jsme zase tady. To je ty svině, malá. This is your fault. Why am I seeing this? Ethan, it's okay. It's okay. It's me. I know you didn't mean to hurt me. Kill him, Mommy. But you shouldn't have done that! It fucking hurts! He doesn't want to be my daddy? Then he can die. Now it's Mommy's turn to kill you. Jak jako? You're gonna be one of us. And then maybe you'll play nicely. I'm not playing. No! Get that away from me! Don't need your pity. Co? You don't understand. A to mám jít zpátky? Get away! Don't! No! Stay back! Get away! No! No, no, no! Dělej. You. Ježíš, to byla celou dobu ta babka. Does everyone hate me? Celou dobu ta babka.
útočit. Jaké jsou slabiny? Já nevím, jaké jsou slabiny její. Já nevím, jaké jsou slabiny její. Aha. Okay. Já Adamkas, ahoj. Everyone hacked me. Že prostě mám střílet, jo? Já nevím kdy. Teď. Aha. To je ono. Je mrtvá. Nebo ne? Potřebuji přebít. Ahoj, pekný víkend FUFINKLOVE1. Majenko, děkuju. Playtime, Joel. Uj. Máme to. Podle mě není všechno. Majenko, děkuji moc za 29 měsíců resubů, děkuji moc. Get ending 1. Playing it safe. Majenko, děkuju. Aha, to je on! Majenko potržítko 14 daroval a 5 subíků. The fuck took you guys so long? Hej, tak to mě teďkom zajímá. A jak?
Ethan? Mia. Mia. You made it. I'm glad. Did I? Ale to je šachmat. They say that when one door closes, another opens. Well, a door closed tonight. And what a long night it was. But not just for me. Mia and I weren't the only victims here. So were the Bakers. It was that thing, Evelyn, who made them that way. No. But now Evelyn's dead. And these guys are here to clean up the mess. I had just come to terms with losing Mia. But now she's back and wants to start over. Put all this behind us. Maybe this is where the next door opens. Nechápu to. Nechápu to. Jak to? Já myslela, že i ten umře. Teď on je vůbec v vozovkách mrtvej, že jo? Ale písnička je dobrá. Z toho. Já to fakt nechápu. Mně bylo řečeno, že v 7 se dozvím, proč je i ten v uvozovkách mrtvej v té 8. Ale já jsem se to nedozvěděla. Hlavně nechápu, že... A už vůbec nechápu to dítě tím pádem v té 8. Takže Mia je teďkom nakažená. I když jsme zabili tu Evelyn, tak je nakažená. WTF? Mě lidi říkali, však Ethan je mrtvej, ty hraješ, prostě na konci to tam je vysvětlené v té 8, že je u vozovkách mrtvej. Ethan umírá hned na začátku 7, kdy mu Jack dupne na hlavu a přežívá díky moldu od Evelyn. Takže na začátku 7 mu Jack, ten taťka, že jo, zadupl hlavu, ale Evelyn to ještě předtím musela nějak nakazit. A jak ho nakazila předtím, než mu zadupl hlavu Jack? Pokusím se ti to vysvětlit, děkuju. Já docela ten Resident Evil jedu. No já hrála bohužel prvně jenom 8 a dneska jsem dohrála 7, takže já jsem prostě v Resident Evil úplně nová a hrála jsem pouze 8 a 7.
nevím, jak to vyloženě popsat, ale ona ta Evelyn, jak kdyby vložila něco do toho Ethana a on díky tomu přežil. Strašně moc, jenomže samozřejmě o tom nikdo nevěděl, že ta Evelyn dala svou část sebe do něj, ale zároveň Mia je stále z části nakažená. Ano, to chápu. Já chápu, že Mia je nakažená, to vím na 100%, že jo, z té 8. A já jsem právě nechápala, proč ten Ethan, on je jakoby v 8 je mrtvej, ale zároveň z části nakažená, protože to není vyloženě zastavitelné, jenom nějakou protilátkou. A Evelyn díky tomu nezemřela, protože ten model přežil v něm a on přežívá, dokud ho prakticky nesežere zevnitř. Chápu. Ethan survived after Evelyn dead because his body had been completely replaced by moth. Jo, už to chápu. Ale víte, co nechápu? Jednu věc. OK, to už všecko teda chápu. Rozumím. Ale zajímá mě jedna věc. Jak to, že Mia, která byla nakažená taky, nebo je nakažená tím moldem, tak nebyla schopná se ovládat a nebyla schopná jako bojovat proti Evelyn a spoustu dalších nakaženým moldem, že jo, taťka, blablabla, ta mamka, babička, blablabla, chápeme se. Nebyla schopná fungovat. A ten Ethan je schopný zabít 4 vládce v 8, potom Max Bosse a celou dobu funguje prostě i v té 7 teda, když teda jakoby umřela hnedka na začátku, tak jak to, že v 7 a 8 celou dobu funguje a bojuje proti tomu moldu, když teda je nakažený tím moldem. Jak je to možné? Jak to, že ho ten mold neovládá tak jako všechny ostatní a ten Ethan je prostě úplně v pohodě a bojuje proti tomu moldu? To mě zajímá. Protože ta Evelyn už vyloženě ovládá to jejich povědomí, protože byli nakaženi už hrozně dlouho oproti Ethanovi. A zároveň Evelyn chtěla, aby on přežil, protože pak přežije i ona. Tak ona byla ovládnutá tou Evelyn. Já mluvím o Ethanovi. Však Ethan je taky ovládnutý Evelyn. Chápeš? Nevím. Jsem z toho zmatená úplně. Vůbec mi to nepomohlo teda. Jsem ještě víc zmatenější, než jsem byla po 8. Ale jako baví mě to extrémně, jakože je to fakt dobrý. Fakt mě to baví. Jako zamilovala jsem se do té série u uvozovkách, hrála jsem 8, 7, ale bavilo mě to extrémně. Už to chápu teda. Dobré, takže moje teorie je, teda z toho všeho, co jsem četla, co jsem prostě viděla a co jsme odehráli, tak moje teorie teda je, že Mia byla soldier, chránili vlastně tu Evelyn na té lodi. Mia teda byla na té lodi, kde ta Evelyn vlastně jak unikla. Začala ovládat všechny ty lidi, co byli na té lodi. Následně měla obrovskou moc, rozkotala ta loď. Miu ovládala, využila ji, aby zavolala Ethana, protože chtěla mít mamku a taťku. Následně ten Ethan si myslel, že ta Mia ho zavolala. Přišel tam ten Ethan. Ethan teda zabil ten taťka s tím, že mu zadupl hlavu. Ale Evelyn už byla v něm a proto žije dál, ale z začátku neměl žádné stavy, protože byl chvilku nakažený a chtěl prostě tu Miu získat zpátky a to bylo prostě ten žár jeho v hlavě. No a následně teda, oni ji spíš zkoumali. No jasně, to taky takhle chápu. No a ta Mia teda byla vězněná tou Evelyn a tou rodinou, kterou vlastně tu rodinu nakazila taky to Evelyn a že jo, ovládala ty lidi. Starého pána, toho bratra, tu mamku a tak dále prostě jo. No, takže to chápu teda, tohle je moje teorie prostě. A v té 8, Mia je teda v té 7 teda jako na konci, že jo, Mia je pořád nakažená s tím, že ten mold ji teda furt ovládá. Je to fejkové tělo, co žije s tím Nathanem. Nathan jakoby nežije už v uvozovkách, ten ho ovládá taky ten mold, takže oba dva ovládá mold. No a mají spolu děcko. To mi nedává vůbec smysl. Jak můžou mít 2 lidi, kteří jsou jako nakažení moldem, mít to dítě? Počkej, jak to dítě potom... Jo, to chápu. No a v té 8 teda Nathan se snaží sehnat to děcko a Miu. No a potom teda na konci odbouchne tu vesnici, aby ten mold umřel s ním a tou vesnicí. A Mia je vlastně healnutá, protože ta používala to sérum toho děcka nebo něco takového. Nebo to děcko přežilo, to už si nepamatuju. To je jedno. Ale myslím si, že teda Ethan žije. Tak bych to ukončila. Tohle je moje zhrnutí 7 a 8. Bavilo mě to, bylo to super a určitě se těším na Resident Evil 9. Pravděpodobně ty předchozí díly hrát nebudu, protože to je na hrozně dlouho, abych hrála dalších 6 dílů. Takže pravděpodobně jdem prostě tu 9. Třeba někdy zahrajeme remaster ostatních dílů, ale 7 a 8 vlastně neměla žádnou spojitost v uvozovkách s předchozíma dílama, co se týče jako postav, jenom samozřejmě ten mold, že jo, a takhle ta nákaza. No a v 9 by to mělo být taky úplně o něčem jiném. Jakože jsou tam postavy z předchozích dílů, ale má to být úplně dějově jako... No uvidíme, určitě si to chci zahrát.